Jmenuji se Marcela a chci vám představit svůj další projekt mého interiérového studia Design Mandragora. Projekt návrhu interiéru by měl začínat ve chvíli, kdy jste ještě nejlépe nijak nezasáhli do samotného prostoru, nezačali investovat. Prostě jenom proto, aby vaše investice nebyla zbytečná. Cílem návrhu je harmonické uspořádání prostoru. Propojit člověka s jeho osobním prostorem tak, aby byl co nejvíce podpořený přirozený tok životní energie samotného domu. Kdysi se domy nestavěly za tímto účelem, takže ty naše domovy potřebují najít sílu, zdroj, který nastolí rovnováhu a svěží energii, kterou si chcete užít. Věřte mi, každý dům chce být užitečný a touží, aby jeho srdce začalo znova tlouci. Pojďme tomu spolu naslouchat. V tomto videu uvidíte rekonstrukci staršího domu, na letecké mapě je vidět umístění vůči světovým stranám. Zásadní je zachování průjezdu aut kolem domu k dalším zadním budovám. V domu bude bydlet mladá rodina s dětmi. Vidíme půdory stávajícího stavu, základní obytné části na sever, což je trochu škoda. Zednické a bourací práce jsou znázorněny na dalším plánku. A následuje návrh dispozičního řešení interiéru zakreslen do půdorysu. Nové uspořádání začíná už od změny hlavního vstupu do domu ze západu, takže se vytvoří krásné nové klidné zákoutí pro hru s dětmi na zahrádce nebo v altánku. Centrální pokoj se přesouvá na jih, z kterého přes betonové moderní schodiště v relax zóně s futonem a knihovnou poklesá do rozkvetlé zimní zahrady s výhledem na altánek a vstupní brankou pro přehled návštěv. Jednoduchá dřevostavba zimní zahrady dotváří funkčnost v plném rozsahu potřeb bydlení pro každého člena rodiny. Na mezipodestě z bývalého schodiště si u kazetového okna jistě užijí mnoho legrace. Obývací část s velkou pohovkou, televizí, luxusním lustrem a samozřejmě nemůže chybět moderní krbová vložka se zásobou dřeva pod kamennou deskou. Navrženy jsou 2 koupelny, průchozí skryté dveře do šatny v ideálním umístění z chodby a do koupelny z ložnice. Hlavní obývací pokoje dostaly zcela nová dřevěná okna s masivními lavicemi a portálem po obvodu pro možnost posezení. Tajný vchod do ložnice je jednoduše vyřezán v lištovém panelu ze strany kuchyně. Důmyslná hra sádrokartonového podledu s příčnou kombinací z akustických panelů dala možnost vytvoření záměrné asymetrie u kuchyňského ostrůvku. Dřevěný vyřezávaný prvek stromu opticky rozdělil výšky pultu od jídelního stolu se židlemi v různém designu. Osvětlení je velice originální, navrženo přímo pro dotvoření atmosféry lehkosti a přírodního stylu. Každý list, kryt, je z jiného druhu stromu. Velice prostorná kuchyně ve tvaru písmene U v moderním stylu s jemnou černou linkou. Velká americká lednice je zabudovaná tak, aby lícovala s ostatními spotřebiči. Obklady španělského výrobce Aparici série Karton. Nyní už vás nechám na sebe dýchnout kombinaci výběru prvků, materiálů a barev. Zhlédli jste další konkrétní zakázku, kde ze staršího všedního stavění vzniklo doopravdy moderní, nadstandardní bydlení. Originalita starých domů mě doopravdy moc baví a já doufám, že i vy tomu přicházíte na chuť. Těším se na příště. Pro dnešek se mějte krásně, opatrujte se a nejlépe v krásných interiérech.